díme, kámo. Skupina Nova uvádí, jak vycvičit draky. Dneska půjdu pro železa. Půjdu pro železa. Tak jo. Nasednu. A jedu. Naložím si nějaký železa. Tak. Tak a jedu. Vyložím je. Zaparkuju teď autobus. Půjdu si zahrát na piano. Půjdu s mravenečníkem opět guly. Mravenečníci tam zatím veselé hrají na piano a mě ani nepomůžu. To si radši udělám sama. Jdeš opět gumy, to ti pomůžu. Jo. Vylezu teď nahoru. Zavřu to. Zapni to. Já ti pomůžu. Tak. Zavři dveře. Tak jo. Na venečníku si tu včas vyndej gumy. Tak jo. Tak a je to.